Lany, pro ty, kteří tě ještě neznají, řekni nám něco málo o sobě. Jsem studovala češtinu ve univerzitě a před 3 roky jsem studovala v Praze a úplně jsem to milovala. Tak chtěla jsem se vrátit a když jsem dostala ten stipendium, nemohla jsem vybrat, kde bych učila. Tak Liberec a ta škola nebyl můj výběr, ale myslím, že mám štěstí. Co byl pro tebe největší problém, když jsi přijela do České republiky? Neměla jsem velké problémy. Vždycky jsem tady jako moc ráda, ale když jsem přijela sem do Liberce, neměla jsem kamarády, tak to bylo trošku těžké na asi jenom měsíc a potom všechno bylo fajn. Jak vypadá tvůj ideální den? Vystávala bych moc pozdě, dělala bych něco aktivního, jako plávání, běhání, možná bych chodila v horách. A potom psala bych něco v kavárně, pro na večeře bych měla pizzu a potom jela bych na pivo s kamarády. Jaký je největší rozdíl mezi Amerikou a Českou republikou? Myslím, že největší rozdíly jsou různorodnost a náboženství. Náboženství v Americe je moc silné a pro mě je moc příjemné, že tady jsou hodně ateistů. Jak se ti líbí český systém vyučování? Zmínila bys na něm něco? No, funguje to, ale já myslím, že studenti potřebují víc času, abych vybrali, co chtějí dělat v životě. Jako pro nás nemusíme vybrat jako průmyslovou školu anebo gymnáziu pro střední školu, jenom pro jako vysokou školu. A myslím, že to funguje líp, protože co studenti chtějí na začátku střední školy, může se změnit hodně po 4 letech, tak myslím, že to je trošku lepší v Americe. A myslím, že taky je dobrý, že máme jako extra věci pro studenty, jako sporty, hudbu ve škole. A tady to moc není. V posledních dnech se v Česku vedla diskuze o školném na vysokých školách. Jaký máš na to názor? V Americe je totiž školné běžné. Je to úplně normální pro nás. Bohužel vysoká škola není zadarmo. Tak můj názor, nemám jako názor, protože to je prostě normální. Ale já vím, že vysoká škola je nutné pro jako úspěch v životě. Tak myslím, že jestli bude, kdyby byly ty školné v Čechách, musel by být taky jako systém finanční podpory, jako máme, ale to je problém pro nás, že je moc těžký pro hodně lidí učit se na vysoké škole. Myslíš si, že jsou pravdivé předpoklady o Američanech, že jsou velcí patrioti, mají nadváhu, anebo jsou hloupí? Někdy jsou pravdivé. Já jsem demokrat a myslím, že víc republikánů jsou hloupé a velcí patrioti, ale nejsou úplně pravdivé. A nevím, jestli ten stereotyp o hloupost byl existoval před Bushem. Češi mají rádi přírodu, chalupaření a podobné věci. Mají toto Američané taky rádi? Někdy jo, někteří lidi jo, já. Ale není tak často mít svoji chalupu. Ty jsou moc drahé v Americe, tak myslím, že Češi jsou víc jako outdoorsy. Nevím, jak se to řekne česky. Pokud bys 3 slovy mohla popsat americkou a českou mládež, jaká slova by to byla? Okay, můžu to dělat anglicky. Okay, so Americans, I think, are independent, selfish and ambitious. Czechs are outdoorsy, logical, and
what's the third? Rooted, like to your home. People don't like necessarily to leave home. V Americe je plnoletost od 21 let. U nás v České republice od 18. Jaký věk plnoletosti je podle tebe lepší? Myslím, že je lepší i tady v Čechách, protože lidi v Americe jako vždycky pijeme před tím, že nám je 21 let, tak myslím, že je horší, protože prostě to děláme nelegálně. Tak lepší je tady, když pravidly jsou a nejsou tak strict. Jo. Nyní se přesuneme zpátky k tobě. Budeš studovat na univerzitě v Glasgow. Proč jsi vybral tuto univerzitu a co budeš studovat? Tak budu studovat. Můj program je mezinárodní magisterský program ruského centrálního a východního evropské studia. Nevím, jestli je to přesně česky, ale jo, vybral jsem to, protože vypadá moc zajímavé. A taky protože mě dal velký stipendium. A tak to není obvykle v magisterský studium, tak musela jsem to vzít, jo. Dík. Jaké máš koníčky? Prý hraješ hokej? Jo, hraju hokej. Plavu taky, běhám, peču, jo, jako dorty, sušenky. Hodně píšu. Ty jsou moje koničky. Dokážeš si představit, že budeš žít v Liberci, popřípadě v České republice, po zbytek svého života? Jo, můžu. Nevím, jestli budu chtít se vrátit do Ameriky. Myslím, že nakonec chci bydlet v městě jako Liberec, kde je příroda a hory blízko, kde jsou blízko. Ale jo, teď není mi moc těžký žít tak daleko od jako kamarádu a rodiny v Americe, ale nevím, jestli to se bude změnit trošku. Chtěla bych zůstat v Čechách. A na závěr bych se ti rád zeptal na tvůj top 10 list. Oblíbené jídlo? Jídlo, makaroni se sýrem. Oblíbené zvíře? Osel. Oblíbený nápoj? Sviany, anebo americké pivo a Hell's Bell. Oblíbená barva? Červená. Oblíbená kniha? Everything is illuminated. Tak to je, všechno je vysvětleno, myslím. Anebo kniha smíchu a zapomnění. Oblíbený zpěvák? The New Pornographers. Oblíbený sport? Hokej. Oblíbený televizní seriál nebo film? Seriály jsou Friends, Přátelé a Lost. Ztracený, jo. A film je Zamilovaný Shakespeare. Oblíbený politik? Bill Clinton. Nejoblíbenější učitel nebo učitelka tady? Tazka není fér. Všichni jsou moje oblíbené kolegy. Děkuji ti za rozhovor. Není zač.